Můžete vy mě říct, pane Paune, kde vy jste sloužil v armádě? Řekli, že nás dají do takzvané Special Forces, protože oni hledali... A to je tady vidět, že jste... Ano, oni hledali chlapi z východního bloku. My jsme v těch Special Forces byli vlastně asi skoro 3 roky. A to jste byl s oběma mašíny? Ano, v této době ano, ale oni potom dostali rozkaz a jeli do Německa a já jsem jel do Koreje. A kolik let jste byl v Koreji? Od kdy do kdy? Od 56. do 58. Tak. No a já jsem s tím velice spokojený. A jak jste spokojený s tím, jak to dneska funguje v České republice? To mě řekněte opravdu. To je hrůza. Je to to, za co jste bojoval? Ne, absolutně ne. Absolutně ne. S tímhletím se nemůžu smířit. Tady je zlodějna, krade se, tady se perou o peníze. Pak máte poslouchat nějakého paroubka. A pak se dozvíte vlastně, že komunistická strana je legální stranou. Jste někdy slyšel něco o nějaké pražské deklaraci, která vyšla tady ze Senátu o zločinech komunismu, o tom, co se s komunismem má dělat, o tom, co se má dělat s oběťmi komunismu? A vy v tom máte prsty. To jsem já toho. Děkuju vám, ještě jednou. A jsem člověk, který udělal slyšení o komunismu v Evropském parlamentu. A jsem člověk, který zjednal rezoluci Evropského parlamentu, ve které je řečeno, že komunismus je zločin proti lidskosti. Jsem člověk, který se v tom hodně snaží. To rád slyším tohleto. I proto jsem tady, nejen. Aspoň, děkuju vám. Taky kandiduju do Českého parlamentu. A antikomunismus je jedna z věcí, které se jako bývalá poslankyně Evropského parlamentu chci docela věnovat. Já mám i tu druhou minulost, protože jsem byla s českýma vojákama v poušti, byla jsem velvyslankyní v irácký operaci. Měla jsem na starosti ty vojáky, o kterých všichni říkají, že provedli okupaci Iráku, přitom svrhli strašný diktátorský režim. Měla jsem na starosti ty vojáky, oni všichni říkají, proč tam šli, když tam žádný chemický zbraně nebyly. Po válce je každý chytrej. 5 hodin do útoku, nikdo nevěděl, jestli tam chemické zbraně jsou nebo nejsou. Přesně tak. Já mluvím arabsky. Mluvíte, jo? Já mluvím arabsky, proto jsem se do těch... No vidíte, vy mě říkáte pořád něco a já se divím a jsem hrozně šťastný, že jste si opravdu ohlásila tady. Děkuju vám. Zkusím to. Děkuju vám. Ale já si myslím, že je třeba říct taky za americké velvyslanectví i ti Češi. Děkujeme za to, že jste nezapomněli, co dělali, co obětovali Američané a Češi a další národy během té války. Děkujeme, že si to stále připomínáte a děkujeme ze srdce. Děkujeme, že každý rok tady oslavujete poutu přátelství mezi Spojenými státy a Českou republikou, mezi Čechy a Američany. Amerika vám říká, Češi, děkujeme.